Před vánočními prázdninami připravili trenéři sportovního klubu Junior Teplice pro své malé sportovce klání s názvem Vánoční víceboj dvojic. Děti soutěžily se svým dospělým doprovodem na celkem 14 stanovištích, kde měli možnost vyzkoušet si své sportovní, ale i pohybové dovednosti. A kdo měl ve dvojicích navrch? Mně to jde dobře, dětem taky, no, celkem. No, a já bych řekla, že je to docela 50-50, ale chtěla jsem z toho trošku udělat soutěž o mytí nádobí a to mi moc nevyšlo, no, je docela dobrý. Na soupeření dvojic vánočního víceboje se přišla podívat i bývalá členka juniorů Lucie Voňková, aktuálně hráčka bundesligového USV Jena. Lucie zavzpomínala na podobné akce s juniorem. Určitě měli jsme to často, jak právě tady ty na konec sezóny nebo na začátku sezóny, takže jsem ráda, že jsem tady a můžu, doufám, že nějakou hru si taky zahraju. Po slavnostním nástupu obdržel každý účastník pamětní list a klubový dáreček. Akci navštívilo nakonec více než 150 spokojených párů, kteří se už dnes nemohou dočkat na další podobné setkání.